Trutnovskou nemocnici čeká v roce 2019 řada novinek, které zlepší její provoz i zkvalitní služby pro pacienty. Jedno z nich je nová magnetická rezonance za více jak 20 milionů korun. Tak kraj připravuje, nebo v podstatě už končí ten investiční proces na pořízení nových technologií, zejména magnetické rezonance. Já jsem přesvědčen, že pacienti z Trutnovska a z toho okolí, o které Trutnovská nemocnice se stará, budou moci využít novou magnetickou rezonanci již v průběhu měsíce dubna tohoto roku. Prostory pro novou magnetickou rezonanci aktuálně prochází stavebními úpravami za plného provozu té stávající. Vedle toho jsou v plánu ale i další investice. Další, co by se mělo v letošním roce realizovat, tak je první část přestavby interního pavilonu, kde je interna neurologie rehabilitace. Samozřejmě záleží na to, kdy se vysoutěží a jakým způsobem. Celkový náklady odhadujeme někde kolem 20 milionů korun. Královéhradecký kraj letos hodlá začít i s přestavbou laboratoří a nového transfuzního oddělení v celkové hodnotě 265 milionů korun. V nejbližší době kraj vypíše tender na stavební práce. Pro pacienty to bude, ten komfort bude zejména v tom, že to bude kompaktní pracoviště, že samozřejmě usnadní pohyb, orientaci, bude to moderní pracoviště a samozřejmě bude to pracoviště, které zase tu nemocnici posune, řekněme, v úrovni 10-15 let. Trutnovská nemocnice je jednou ze 4 krajských oblastních nemocnic. Ročně hospitalizuje na 13 000 pacientů a provede více jak 4 000 operací. Do její spádové oblasti patří Krkonoše, kam ročně míří 10 000 turistů.